Jaká jsem princezna? V uvozovkách, jo. Kdo neví, co je v uvozovkách, vy mladší diváci, tak to je ironie. Tyjo, co já ráda to dělám? No, tak když jsem v té přírodě, tak přírodu. Mám ráda les, ale moře taky mám ráda. Pejska, takže pejska. Outfit. No, tenhle. Tak tohle je těžký. Všechno, ale tak dáme tohle. Dlouho jsem nebyla u moře, takže komu se nejvíc podobná? Mulan? To mě těší, protože ona má taky tmavovlasý vlasy. No prostě tmavý, no. Napište mi, jestli jste koukávali na princezny, nebo je máte rádi. Mějte se hezky, nezapomeňte dát like a odběr a pa. Hezký den.